Nůž Real Steel Kardarik, nebo nevím, jak to mám vyslovovat. Hledal jsem původ toho slova. Myslel jsem si, že to je návrhář, který ho navrh, ale není. Navrhl ho pan Ivan Rajtnik, nebo tak nějak podobně. Teď jsem to určitě řekl špatně, to příjmení, ale vím, že se jmenuje Ivan. Takže kdo ví, jaký původ, a možná, že tam bude spojitost i s tím slovanským Kardarik. Předpokládám slovanským. Je to jeden z mála nožů, který Real Steel udělal z chromu libdenky. 9CR14 molybden vanádium. Taky má zajímavě řešenou rukojeť. Není tady jasně viditelný futang. Nicméně to bude asi zřejmě nějaký polofutang. Podle toho, že ty šrouby jsou do zatáčky a že tam jsou šrouby. Když se pak podíváte na to zakončení, kde je rozbíječ oken, tak ten, pokud to je trn, tak je dostatečně široký na to, aby ten nůž byl stabilní. Tady u toho choilu vidět nic není. Možná při podrobnějším zkoumání. Hezky se to drží. Celá široká spearpoint, čepel, praktická. Praktické univerzální použití. Pouzdro s tou novinkou, co dneska oddávají skoro ke všem pevným nožům, a to je tenhle ten závěs z pásu bezpečnostního. A je to teda nesmrtelný, ale nevím, jestli to je ideální řešení. Nevím, muselo by se to vyzkoušet na opasku. Každopádně je to závěs, jako každý jiný. Velmi odolný díky tomu, že to je opravdu je skutečně bezpečnostní pás auta. Zajímavé řešení. Dávají to už teďka i k pushcraftům a k dalším nožům. Dá se to demontovat a použít něco jiného. Třeba nějaký teklok.